z expozice Technika v domácnosti představujeme také žehličku ETA 211, respektive 212, kterou vidíte za mnou. Ten rozdíl je jenom ve tvaru rukojeti, protože ETA 212 měla takzvanou uzavřenou rukojeť, ETA 211 otevřenou rukojeť. Ta žehlička vznikla v roce 1965 díky pracovníkům výzkumného střediska elektropraky Hlinsko v Praze, designérovi Stanislavu Lachmanovi a konstruktérovi Jiřímu Kaprovi. Nechali si patentovat řešení s kosodelníkovou žehlicí plochou. Byla ve své době největší na světě. Žehlička se dala díky tomu tvaru odkládat na bok a bylo možné s ní žehlit oběma směry a také levou i pravou rukou. Ale ve své době ta žehlička byla naprostý unikát. Jsou lidi, kteří na ní nedají dopustit a jsou lidi, kteří nechápou, že něco takového mohlo vzniknout.